Dobrý den, já vás konečně vítám u sledování tohoto videa. Proč říkám konečně? Protože jsem se dlouhou dobu těšil na recenzi tady tohohle monitoru. Je to nejnovější monitor začátkem roku 2021 od značky Lilliput a je to tedy model T5 s tím, že se jedná o pětipalcový dotykový monitor od značky Lilliput. Pozor, je to první dotykový monitor od Lilliputu s tím, že tady pětipalcový obraz, nemůžu vám to tady bohužel prostřednictvím té kamery nějak přenést, nechci přehánět nebo mít na to nějaký zaujatý pohled, ale ten obraz je extrémně ostrý. Co se týče kvality toho obrazu, tak si myslím, že tomu nelze nic vytknout. Opravdu teď, když se dívám na ten pětipalcový displej v porovnání s displejem na mým Panasonicu GH5, tak není o čem. Na Lumixu je ten obraz malinký a to pozor, GH5 má skvělý displej, ale v porovnání s tímhle s tím náhledovým monitorem to je prostě úplně jiný level. Obraz je tedy extrémně ostrý. Mohl bych se na tom klidně dívat na filmy, fakt je to ostrý, je to barevný, je to pěkný. A jak říkám v každý svojí recenze na monitory, bohužel vám nemůžu přenést tu kvalitu tím, že natočím displej toho monitoru. Není to tak kvalitní zkrátka, pokud jste někdy zkoušeli nahrávat nějaký monitor počítače, sami víte, že to prostě nelze. A ten digitální obraz to zpracuje, takže jsou tam vidět nějaký pixely a takovýhle věci. Reálným pohledem okem na displej musím říct, že to je velmi kvalitní, pěkně barevný, extrémně ostrý obraz a není tomu zkrátka co vytknout. Působí to na mě, jako kdybych smrsknul Full HD nebo 4K video na YouTube do toho malého okna, díval se na něj a viděl, jak je to video zkrátka perfektně ostrý. Účelem tady tohohle videa je vám rychle ukázat nějaký funkce, možnosti a proč si myslím, že tenhle ten monitor je skvělým konkurentem k Atomosu Shinobi, na který jsem kdysi točil recenzi a vychvaloval ho. Doteďka si myslím, že se jedná o jeden z nejlepších náhledových monitorů u nás na webu a obecně. Nicméně T5, tím, že je prostě zkrátka cenově výrazně levnější, tak si myslím, že by mohla v mnoha ohledech porazit nebo zkrátka být výrazně jako zajímavějším modelem, než je Atomos Shinobi. Balení tady obsahuje samotný monitor, dále je tam takovýhle plastový rámeček, velice důležitý pro nasazení sluneční clony. A to je velká zajímavost, ten monitor v základním balení obsahuje sluneční clonu. U všech těchto dotykových monitorů, stejně jako je tomu u Atomosu Shinobi, si můžete sice sluneční clonu koupit taky, ale je to tedy bohužel fakt extrémně drahý. Následně máme součástí balení kabel HDMI na HDMI mini. Já vám ukážu, jak to vypadá, ať nedochází ke zmatku. HDMI velký, plný, vypadá tady takhle. To je klasický HDMI, který znáte. A druhá strana je mini. Mini se používá u zrcadlovek, Canon třeba, Nikon a tak dále. Pokud potřebujete mikro nebo plný HDMI, jako je tomu třeba u Panasonicu Lumix GH5, tak prodáváme zvlášť i jiný varianty těch kabelů. Jedná se však o kabely jiného výrobce, to znamená, že to nemůžeme prohazovat. Námi nabízené kabely jsou většinou buď nějaký takovýhle změkčený, to znamená, že mají 32 mm oproti klasickému kabelu, co dodávají výrobci, tak to je takový ten klasický od počítače, poměrně tvrdý, to znamená na stabilizátor tohle použít moc nelze. Tohle to už je lepší. Existují ještě tenčí. Výborně, součástí balení je i takováhle malá solidní kulová hlavička. Má tady utahování na imbus, čtvrtinový závit ze spoda a vypadá velice pěkně, musím říct. Na to, že tam, čekal jsem, že tam bude taková ta malinká klasická hlavička, levná, ale tohle je tady paráda. Dotáhnout, upevnit, to je super. A sluneční clona. Sluneční clona tady vypadá takto. Má takovýhle vlastně suchý zip po stranách. A nasazuje se do toho rámečku také z té vnitřní strany. To znamená, pokud svítí slunce, tak si tam jenom nasadíte také tu sluneční clonu. A zkrátka můžete natáčet. Současně od Lilliputu vychází nový 7-palcový displej. To znamená jenom pro porovnání, jak vypadá 5-palcový, 7-palcový. Já v momentě, když natáčím sám sebe, třeba u týhle recenze, tak používám dokonce 11-palcový monitor od Lilliputu.
To znamená, pokud bych chtěl něco kontrolovat někde bokem, tak bych asi možná doporučoval větší displej. Nicméně nevýhoda je, že je extrémně těžký. A jakmile zase ale točím někde fakci, to znamená nějaká svatba, nebo někde, kde potřebuji jenom zkrátka vidět, že mám zaostřený obraz, tak bych určitě doporučoval spíše monitor menší a myslím si, že tenhle bohatě stačí. Pro porovnání ještě, tohle je iPhone 8 Plus. Velikostně ten displej, když si odmyslím ty hrany, odpovídá de facto tomu monitoru, to znamená, je to zkrátka takovýhle mobilní telefon. Za mě bohatě stačí tady 5-palcová varianta, 7-palcová dobrý, ale obraz už nebude až tak hezký, protože vlastně to samé, co se zobrazí tady, se ještě trošku roztáhne a zároveň tady ta daň je velká, je to fakt prostě těžký ještě, to bude žrát více energie, to znamená, je potřeba tady dokonce dvě NPF baterky, takže to už taky není úplně prcek. Možná i lehčí než můj mobilní telefon. Lilliput T5 je tady 5-palcový dotykový displej s tím, že pojďme se podívat na nějaký základní funkce. Nahoře jsou 4 tlačítka na menu, šipka doleva, doprava a exit a vlevo jsou 2 tlačítka na zapnutí monitoru a druhý na přednastavenou funkci FN, na který já teď momentálně mám nastavený peaking neboli zaostření hran, který je teď úplně na minimu a nebude fungovat, takže já vám v průběhu ukážu co a jak. Pojďme se tady rovnou podívat na nějaký zrychlený funkce. V momentě, kdy jezdíte palcem po pravé části displeje, tak můžete zvyšovat nebo snižovat hlasitost zvuku. To znamená, že tady můžeme volume snížit, zvýšit. A v momentě, kdybych chtěl rychle změnit intenzitu světla, backlight, tak zase jezdím jakoby v levé části obrazovky. To jsou takové jakoby přednastavené rychlé funkce, určitě se to může hodit. Nyní, když projdeme v menu, což je tady vpravo nahoře, tlačítko menu, případně se dá ještě to menu vyvolat s tím, že si jedete palcem jakoby ze zhora a objeví se vám takovýhle menu, tak v tenhle moment tady vidíme všechny možnosti, kterými můžeme nastavovat. Na spodní liště nastavujeme takový ty základní obrazové funkce pro, jako kontrola pro kameramana, to znamená, že v momentě, kdy tady chci nastavit peaking neboli zaostřené hrany, zmáčknu on a nyní si tady jednoduše nastavím, v jaký intenzitě ten peaking chci. To znamená, v mém případě třeba chci, abych ty hrany viděl hodně, abych dokázal co nejlépe zaostřit, protože mám širokouhlý objektiv a potřebuji si být jistý, že mám správně zaostřeno, v jaký barvě chci zaostřit. V mém případě, protože je tam tmavší pozadí, tak by nebyla špatná zelená nebo bílá. Nechme to teda v ty zelený, stejně jako to má můj Panasonic GH5 v základu. V momentě, kdybych to menu teď povypínal, tak se můžete podívat, jak by vypadalo, kdybych ten záběr rozostřil. Vidíte, že peaking jakoby mizí a že se mi zaostřuje v podstatě jenom šum. Jakmile by mi vadil ten šum a nechtěl bych zaostřovat, tak snížím jakoby intenzitu toho ostření. Teď můžete vidět, že jsem dal 85% a veškeré zaostřené body z toho obrazu vymizely. To znamená, že teď, když bych zaostřil správně na tom svém objektivu, tak se mi postupně budou zobrazovat ty obrysy zaostřené správně tak, jak potřebuji. To znamená, teď bych měl krásně zaostřený obraz. A v momentě, kdybych ten peaking chtěl rychle vypnout, protože to zkrátka vadí samozřejmě tomu náhledu, tak mám momentálně nastavený peaking v té přednastavené funkci FN, což je toto tlačítko vlevo nahoře. A můžeme tedy pokračovat s dalšími funkcemi. Tak v menu dále máme kontrolu falešných barev, máme tam nějaký základní jakoby možnost default nebo případně spektrum, nějaký ARRI standard, RED standard, dále tam máme, jestli chceme zapnout tabulku po levé straně nebo ne. V mém případě, kdybych dal default a chtěl bych tu tabulku vidět a podíval bych se na tu tabulku, tak byste viděli hodnoty takzvaného IRE, což ty červené čísla nebo ty červené místa mi značí přepaly, extrémní přepaly, ty tmavé
místa od té šedivý směrem dolů, modrý a tak dále, tak značí zase jako podexponovaný obraz. To znamená, že teď, když vlastně tuhle tu funkci vypneme, tak můžete vidět, že opravdu kolem tady těchto světel je přepal a v levé části obrazu jsou místa, které jsou podexponované. To znamená, když se na to teď znova podíváme, tak bych měl tady lehce zvýšit expozici, tady třeba snížit, vypnout světlo, nebo případně prostě nastavit na kameře vyšší uzávěrku a dorovnat si to. Nicméně potom mám ale tyhle ty modrý světla extrémně tmavý, extrémně modrý, to znamená extrémně podexponovaný, a zároveň je zde možné si držet tu expozici v tady tomto grafu. To je něco, co používám já nejčastěji, když věřím tomu, že ty světla mám dobře nastavený a nenechávám to jenom té kameře, nebo respektive jenom na té kameře, že si trošku i věřím, že to chci mít lehce přepálený, že mi to nevadí. Tak zkrátka jenom používám tady tenhle ston, tak jenom tady tento takzvaný histogram. A to jsou takové kopečky, které když vlastně vypálím do úplně tmavého obrazu, tak vidíte, jak mi to skočí do těch nalevo, do těch lowlightů, do těch tmavých míst a tady vpravo jsou zase ty highlighty, což bych taky nechtěl mít takhle, pojďme si to ukázat, přeexponovaný obraz. To nechcete, potřebujete jakýsi střed, to znamená prostě takový, jak kdyby kopeček uprostřed, který se takhle vytvoří. V tento moment v mém případě bych použil histogram, a zároveň bych se trošičku koukal na to, že červenou úplně nechci. To znamená, můj kopeček by byl lehce vychýlený také doleva, lehce do těch tmavších míst. Mám zkrátka tmavší záběr, tmavou tu scénu, nevadí mi to. A jenom si to pak vlastně povypínám ty funkce, aby se podíval, jak reálně ten záběr vypadá. A můžete vidět, že to vypadá prostě pěkně, že to je dobře naexponovaný. Že se ten záběr soustředí na tu lampičku a asi bych mohl nějak řešit ty tmavé místa v levé části obrazovky. A dále tam máme možnost nastavení expozice, což je vlastně jakoby takzvaná zebra. Zebra mi ukazuje místa, které jsou v přepalu. Tady se to zdá být trošku jako nesmysl, proč bych to používal, ale používá se to primárně venku, nebo tedy když pracujete hodně se světly. A když točíte třeba produkty na bílém stole a ta věc je bílá, tak můžete zapnout takhle tu zebru a zkontrolovat, jestli to už není přepálený. Protože jakmile je něco přepálený, tak už s tím nic neuděláte. Tam se ztratí jakákoliv informace o té hraně toho objektu nebo prostě konturách a je to zkrátka úplně vypálená bílá. Takže tohle se používá v momentě, kdy je záběr přeexponovaný, zebra. Ukazuje mi, že tyto místa jsou takový čárečky, jestli to vidíte. Ukazuje mi to, že tyhle místa jsou přepálený, abych se na to dával pozor. A to procento vlastně, nebo to číslo, který mi tady takhle si můžu nastavovat, je, jak moc to má být jakoby citlivý nebo necitlivý. A teď myslím tu zebru v této části, jak moc má být citlivá či necitlivá. To znamená, když to dám úplně na minimum, tak mi tady už ukazuje zebra i místa, které jsou jakoby podexponované, což je špatně. A já bych si to nastavil třeba tady, v tom případě na 80%. Kolem té lampičky vidíte, že mi to ukazuje a řeknu si, jo, mám to tam přeexponovaný, přepálený, tak to můžu takhle použít. Tak, zebru nebo exposure teda vypnu. Histogram je ten kopečkový graf, který jste mohli vidět, a ten si nechám zaplý. Pak tam máme funkci check field. Tohle jsem nikdy nepoužíval, ale vlastně, že můžete zbarvit obraz do jedné ucelené barvy. Nevím, jestli to třeba pomáhá v momentě, když točíte v místnosti, která je třeba plně červená, kdyby byl fakt takovýhle obraz a v ten moment byste jenom přepli na černobílou nebo na tu zelenou a zkusili si jakoby něco zaostřit, nastavit expozici. Neměl jsem potřebu nikdy tuhle funkci používat. Tak, tím jsme prošli tady toto spodní menu, ve kterém nastavujete nějaké rychlé věci, které jsou velice důležité pro kameramana. A v horní části menu máme takovouhle paletu a na ní můžeme nastavovat brightness, neboli jas, což je jakoby jas toho obrazu. Tohle to jsou věci, které je potřeba si nastavit individuálně podle vaší kamery. A jakmile je nastavený nemáte, tak samozřejmě je potřeba se nastavit správně, aby to bylo co nejvíce podobné vašemu displeji na kameře.
V této záložce tedy můžete upravovat kontrast, saturaci, intenzitu těch barev, následně odstín, ostrost, teplota barev, protože prostě můžete mít, můžete točit záběr v extrémně studených barvách, ale chcete si ho zobrazit prostě v teplých barvách, abyste třeba, nevím, líp ostřili nebo líp se vám na to koukalo. Pak jsou tam nějaké odchylky, pokud bychom přešli tady v levé části do nastavení uživatele, user, a tak v pravé části můžete měnit zesílení červený, zelený, modrý. Následně na další kartě tady můžeme tu červenou, zelenou i modrou vloženě posunout, nastavit tady v tom offsetu. To jsou věci, které můžete nastavit pro úplně správnou kalibraci monitoru, ale v mém případě prostě nechám původní nastavenou hodnotu. Na této kartě dál už asi není nic moc zajímavého. Přejdeme na kategorii, na záložku LUT. To je ten důvod, proč mám tady teď píchlou takhle flashku z boku, abych tam mohl si nahrát vlastní LUTky s tím, že je velice zajímavý, že ten monitor v základu, to mě překvapilo, měl už nějaký kamerový LUTky, to znamená teď, když vlastně bych si tu LUTku zapnul, tak tam máme defaultní LUTku, user LUT, a teď, když se podíváte na ty defaultní LUTky, tak je tam S-Log na 709, standard S-Log 2, Cineplus, S-Log 3, zase na Red 709, S-Log 2. To znamená, pokud máte Sony kameru, tak určitě využijete S-Log. V mém případě na Panasonic tady prostě nic takového nevidím. Přesně tak, nevidím, to znamená, že můžu dát user a použít si normálně user LUTku. A v tenhle moment bych si přepnul LUTku, kterou mám ve svém foťáku. Problém je, že můj Panasonic GH5 umí posílat přes HDMIčko LUTku, kterou mám nahranou ve foťáku. To znamená, teď by bylo ideální, kdybych si to na tom foťáku vypnul, takže udělám tady rychlou pauzu. Tak, výborně, a teď můžete vidět, že vlastně ten display v tom základním nastavení je takový, jako by lehce vybledlý. A respektive není vybledlý, protože mám zaplou tu LUTku, ale kdybych si ji vypnul, tak tohle je originální záběr, který točí můj Panasonic GH5, točím do logu, tak je to takovýhle vybledlý. V momentě, kdybych si to chtěl nabarvit, nahraju si také přes tu flešku LUTku, používám stránky, jako jsou lutify.me a jejich spoustu. Je i mnoho tuzemských prodejců, kteří dělají vlastně nějaké svoje balíčky LUTek. Tak, to byla záložka LUT, pak tam máme takovouhle záložku monitoru, na kterým nastavujeme, jak se bude chovat ten vstupní obraz, jestli chceme jakoby ho zobrazit plně, případně jestli chceme ho zazoomovat. Pokud ho chceme zazoomovat, tak je zde možnost si ten zoom zvýšit, to znamená pro nějaký doostření tady můžeme zvýšit až na 90%, což vypadá dobře. Jenom mě zajímá, jestli je možný se pak takhle pohybovat v tom displeji dotykem, vybrat si teda zaostřený bod. Můžete tady pak stejně jako na mobilním telefonu si ten obraz tak jakoby různě posouvat, zazoomovat, podívat se prostě, jestli máte správně zaostřeno, a následně takhle tedy odzoomovat do toho plného rozlišení. Na další záložce tady máme aspekt neboli poměr stran, s tím, že pokud byste používali třeba nějaký anamorfický předsádky, tak byste využili něco takového, případně 4:3 a tak dále. To znamená, to už je něco, co jako fakt reálně mění ten váš obraz. V rámci anamorfických objektivů tady máme teda přímo přednastavený anamorf 2x, to znamená, teď kdybychom tam nasadili anamorfickou předsádku, tak by mi to ten obraz roztáhlo a měl bych správně roztažený obraz. Dále tady máme možnost jakoby flipovat obraz, to znamená horizontální, ne flip, ale jakoby delay, to znamená, že si to můžu také půlit pod sebe horizontálně, vertikálně, anebo horizontálně i vertikálně. Tohle tady vypnu. Následně tam je možnost freeze, a to znamená, že vám to zmrazí ten obraz, to znamená, ve chvíli, kdy tam také mávám rukou, tak se nic neděje. V momentě, kdy tu funkci vypnu, tak se mi to zmražení vypne. Image flip, velice důležitý v momentě, kdy chcete prostě z nějakého důvodu použít třeba ten horní závět, boční závět, spodní závět, jsou tady tři závěty,
tak potřebujete vlastně flipovat, otáčet ten obraz. Tohle je asi lepší ovládat teda těma šipkama. Tak, takže to šlo horizontálně, vertikálně a zároveň horizontálně i vertikálně. Tuto funkci si teda teď vypneme. Pak je tam možnost zapnutí takzvaného HDR režimu. Jsou tady nějaký standardy toho HDR přednastavený. Je možný si tam aplikovat i HLG, to znamená, jsou to zkrátka jak kdyby nějaký lutky kompatibilní, pravděpodobně asi s nějakýma HDR zařízeníma. Jsou jako kamery, nikdy jsem tuto možnost neměl používat. Takže úplně zde nevím, nicméně pojďme dál. Zvuk, na kartě zvuk máme hlasitost, to znamená z boku to má výstup na sluchátka, pokud byste teda si to chtěli nějak jakoby stlumit, tak zkrátka si to stlumíte. Level metr, zda chci, aby mi to tady takhle vlastně, pokud chci, tak si to nechám zaplý, pokud nechci, tak to můžu vypnout. On off a dále tam máme nastavení kanálu, jestli to je kanál 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále. My máme v případě HDMI kanál 1, 2 a to je všechno. Tak, nyní tady máme nastavení zobrazení toho displeje, to znamená, že už si nehrajeme nějak s tím vstupním signálem, ale pouze upravujeme, jak se na ten displej nebo na ten záběr díváme na našem displeji. To znamená v tenhle moment třeba, jestli chci center marker. A samozřejmě je to jenom monitor, takže tyhle věci se nějak nevpálí do toho obrazu. Dále tam máme aspect ratio, to je něco, co používám hodně. Říkám to v každém videu, 2:35:1, pokud používáte černý pásky, takový ty letterboxy, tak určitě využijete. Co se mi hodně líbí, že u těchto monitorů je možný si ty jakoby, pásky pak zatmavit černě. Pak tam máme safety marker, což vám pomůže v případě, že musíte držet nějaký zase jiný odstup, tak takovýhle obdélníček vypneme a nyní jakou barvou chceme, aby ty letterboxy nebo ta čára byla zobrazena. Bílá je samozřejmě přehledná, ale někomu to může vadit. V mém případě bych já udělal, že bych si nastavil černou barvu a tu černou barvu přes tuhle funkci marker mat bych si zapnul a úplně si to také stmavil na, co je na maximum, 7. A bylo by to také tedy černý, ale to je taková moje osobní věc, kterou mám rád ve videích, to znamená, to už je zkrátka individuální na vás, co se vám líbí. Na další kartě máme nějaké nastavení, jak dlouho se mi stmaví displej, 10, 20, 30 vteřin, respektive ne stmaví, ale zmizí to menu. To znamená 30 vteřin, máme pak tady možnost nastavení jazyku, angličtina, pak tady jsou funkce jako propustnost toho menu, v mém případě bych nechal off, jakože 100% propustnosti. Pak tam máme funkci HDMI Edit, což je jakoby jakýsi emulátor, že u některých kamer to se můžete setkat s tím, že ten HDMI signál nemusí být úplně správný nebo kvalitní a může docházet jakoby k chybě zobrazení. Tato funkce HDMI Edit by měl být emulátor uvnitř toho monitoru, který pomůže ten signál zpracovat a do nějaké použitelné podoby a zobrazit ten obraz tedy správně. Máme tady emulátor pro 2K a 4K, v mém případě prostě zapnu 4K a neřeším. Podsvícení neboli backlight, což byla i ta funkce, kterou máme na tom displeji vlastně také vlevo, tak v menu by byla až tady také schovaná vlastně vzadu. Color bar. Tohle je něco, co slouží ke kalibraci monitoru, takže když si tohle zapneme a vrátíme se do té palety, respektive do nastavení, jo, do té palety, tak byste si tady mohli nastavit správný odstíny barev, tak aby vám to zkrátka sedělo co nejlépe, abyste si ten monitor takzvaně nakalibrovali. F-config, to je vlastně, co bude na tomhle zrychleném tlačítku tady vlevo nahoře, na tom tlačítku funkce. V mém případě to je peaking. Já prostě vždycky chci točit a nejenom se podívat, jestli to mám zaostřený, zapnu si peaking, vypnu. Pokud chci nějak měnit nastavení toho peakingu, tak musím do toho menu a tady v peakingu si dám akorát třeba červenou barvu a větší intenzitu, takže teď, když zapnu peaking, tak máme červenou barvu a větší intenzitu.
poslední položkou je systém resetování do původní hodnoty. To vám pomůže, pokud něco prostě pokazíte, tak dáte jenom on a vám to kompletně vyresetuje veškerý nastavení, který jste pokazili, nebo to nechcete vracet do původní hodnoty a dlouho to tady hledat v tom menu a tak dále. Tak, co se týče monitoru jako takového, máme tam závěs z boku, ze spoda, ze zhora. Co se týče tlačítek, velice jednoduchý, menu šipka doleva, doprava, exit, čtvrtinový závěs zase, přednastavené funkce, to rychlé tlačítko, pak tam máme teda zapínání, vypínání, s tím, že údajně, pokud bych zmáčkl to tlačítko, tak v případě, že bych si chtěl vypnout jakýkoliv dotyky a možnost vlastně se pohybovat v tom menu, nebo bych se bál, že ti můžu něco rozhodit, tak jenom stačí přidržet to červené tlačítko, tím se mi tady vypne jakýkoliv dotek. V případě, že červené tlačítko podržím, tak se mi ta funkce vrátí zpět a já můžu veselé se pohybovat v tom menu dál. A výstup tedy na sluchátka je tady z boku, výstup na USBčko pro nahrání lutky je tedy taky tady z boku, HDMIčko jako takové tak je tady taky pouze jedno. Pak tam máme 7 až 24 voltový adaptér pro DC vstup, to znamená pro napájení monitoru. A následně na druhé straně, to je velice zajímavý, je 8 voltový výstup. To znamená, že byste z toho teoreticky mohli napájet kameru. A monitor jako takový, tady takovouhle pojistku na vytažení baterky. Použil jsem Sony NPF baterii. Lze však použít i napájení tady ze sítě Sony, nebo ne Sony, ale zkrátka NPF baterie, tý velký, jak jsem vám teď ukazoval. S tím, že se samozřejmě dělají i takovýhle jako zmenšený ty NPF baterky, takže to je na vás, jestli si koupíte takovouhle nebo nějakou velkou. My standardně k tomu vždycky dáváme zdarma nějakou menší baterku, protože počítáme zkrátka s tím, že uživatel chce, aby ten monitor byl co nejlehčí. Zároveň tedy má vliv i ta cena té baterie jako takový. Nalevo pak máme ještě port, to znamená, že v momentě, kdybyste měli ještě LPE6 baterku, tak byste baterku jenom otočili a mohli použít napájení z baterií LPE6, který jsou známý třeba z Blackmagic kamer, z Canon zrcadlovek a obecně asi z toho standardu, prostě jako pro náhledový monitory se to používá poměrně často. Monitor je tady extrémně lehký, opravdu jako malinkatý a ta konstrukce jako taková je tady samozřejmě plastová, ale když se na to podíváte, tak prostě designově to je fakt taková, působí to prostě pěkně, působí to solidně. Nemyslím si, že by s tím měl někdo okamžitě třískat vozem a že bychom teď tady měli dělat nějaký testy, co to vydrží a tak dále. Je to zkrátka kvalitní, malý, náhledový monitor. Po celou dobu recenze, co jsem teď tady to video točil, tak je zahřátý, jak už to bývá u menších monitorů, ale není to žádný extrém, jako tomu bývalo dříve. A musím říct, že oproti Atomusu Shinobi, to je jenom takový teploučky, není to vůbec jako horký. Atomus Shinobi se fakt zahřívá hodně, tohle to je takový úplně v pohodě. Já vám tímhle tedy děkuji za sledování tohoto videa. K obsahu balení nerad bych tady dělal nějakou chybu, protože oni se furt mění. Podívejte se do obsahu balení, jestli monitor obsahuje i sluneční clonu. Pokud ano, tak by to bylo super, pokud ne, tak to není nic neobvyklého u těch dotykových displejů. Doufám. Pokud byste měli další dotazy k této recenzi, tak nás neváhejte určitě kontaktovat. Podívejte se vždy na aktuální obsah balení na našem webu, protože může být, neustále se může měnit, to znamená, vždycky se dívejte na web. Já vám teda tímhle děkuji za sledování tohoto videa a zatím se tedy mějte.